Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Crysis 2. Minule jsme skončili tím, jak se máme dostat, my se měli dostat na tento most, tímhletím výtahem a co máme vůbec udělat? Dostaňte se přes most. Tak jo, tak, lehký úkol, máme, já se s vámi, počkej, když vezmu si spíš tuhle tu zbraň, to teď asi bude lepší. Já si chci tu v uvozovkách speciální nechat až na potom. Protože ta se bude mi potom více hodit než teď. A tyhle ty obyčejný. Tady pak jste. Já už musím. Wow, to těch tam je teda. Tady pak jste, kluci, vylezte. Jo, ty si myslíš, že to je tak jako tak jednoduchý jako nebo co? Se to se dostat přes tenhle most. Si asi povíme za chvíli, co? Počkej, vylez. Aha, ok. Jsme nevěděli, že jsou mrtví, no tím líp. Aha, tamhle další a tamhle taky. No nech je tady hodně na tomhle mostě, to fakt se člověk musí dávat docela i bacha na to. Vylezeš. Wow, wow, wow. No, tak tohle to bylo hodně rychlý. Jasný, to už se týká minule. Umři. Wow. Umři. Hej, to je rošťák. Ty on je tamhle taky, sakra. Čo, já někam mám střílet dřív jako fakt. Dělej, nabíjej. Wow. Dobrý. Tady je ještě někde, že jo? Tady je rošťák. Dobrý. Jo, on tam ještě furt je, jo, to jen se nemyslíte vážně. What? Hej, jako, vážně? Dobrý. Tak, jdeme nahoru. Ajaj, já nemám tolik nábojů, ale... Heavy fire, to jo, ale... Tamhle, on ještě furt živej. Nebo jak střílíte ty, jo, fakt úplně k ničemu. Ne, už tam náboje, dobrý. Já teď si můžu nabít, doplnit aspoň. Ne, takhle, tak. Tady mám i těžké dokonce, ale říkám, jestli chci nechat tuhle tu zbraň, jo, spíš, kde seš? Tamhle. Dobrý. Ne, pokud si pamatuju, tak budou jako ty jo, velký. Na ty fakt bacha. Když na ně platí, ale ta zbraň relativně dobře, takže to se zase tak bát nemusím, ale nechci se s nimi dostat do kontaktu zbytečně. Že tady je, že jo? Kde seš? What? Oni jsou dole, nebo co? OK, ať jsou kdekoliv, tak jako mě to jedině pomůže, že jo? Zase by se mi hodil, kdyby jsme to tak nějak jako teď uložilo. What? Kde seš? Jo, tam jak mi můžu ubrat, když jsem zkračený jako. Kde seš? Jasně, já po nich střílím a ej, nezajímá mě to. Tak, drž, kde seš? Jojo, je tamhle velký. Tebe jsem hledal. Ojoj. To je teď otázka, jak to... Tamhle po mně střílí. Ojoj, ne. Dělej, zabij ho. Ne, sekej se teď. Dobrý, jo, uf. Víte, dá se zabít tímhle s tím, ale... Aha, už tam náboje, okej. Okay. Teď si ale můžu doplnit, že jo. Počkej, doplň, nebudu to používat. Tak pojď. Zabilo ho to, že jo, jo. Dobrý. Tak. Ty checkpoint by se mi teď udělal, pokud umřu, tak to musím dělat celé znova. Ojoj.
Teď mu tam nalazím granáty. Kdo po mě střílí? Nevím. Chlape, zachránil jsem ti život. Jsem hodnej, viď? Jo, jsem prostě celý já, no. Tak hop. No a už tam skoro budeme. Wow. Special Operations Group. You were CIA all along? Why didn't you tell me? Tell you? Well, give me a fucking break. But I could have helped you. Yeah, right. Look, you want to help? Help me find this guy. You're so sure he's the key to all this. No, the suit is. Alcatraz and the suit together. That's the weapon. Yeah. Chino, anything? Nothing, ma'am. Sweep complete. We're working our way back along shore. I don't think we're... There! That's his signal! There he is! No. Back to the vehicles. We got him. Over here! This way, over here! Jesus. I thought you were at the bottom of the river for sure. So, bye-bye, Hargreave. I guess we're on our own. Good to see you, man. Listen, I finally worked out. Later, Professor. You could give the lecture en route. This way. Let's go. OK, takže to vypadá, že jsme se teda dostali, že jsme to přežili ten pád, když je to pomotan reálně, aby jsme přežili ten pád z toho mostu a máme tady starý známý Taru a Čína a tamhle Gold, jo jo, to je pěkný. Tak nasadněte do vozidla až za chvíli. Jo jo, já jsem dobrý. A vezmu si tohle. Tak. Doplníme munici, všechno doplníme, počkej, tohle to mi dej, dej mi to, tak. Nastoupíme sem, že jo, jo. Special Operations Group. We are en route to Central Park with a weapon to wipe out the Seth incursion. We have commandeered cell transport, but we need air support. Can you assist? Miss Strickland is fine. Listen carefully.
I just got out of a fight with the Pentagon. First guy to do is drop a tactical strike on Manhattan. Sir, that is insane. This city is still full of people. And there's Brooklyn, Jersey, the fallout. They can't... They will, Miss Strickland. They see it as a necessary price to stop the Ceph. And I'm having a very hard time offering alternatives. Now, you have a very limited window in which to do whatever it is you plan to do. After that, do you understand, Miss Strickland? Negative, sir. Professor Gould has convinced me we have a real shot at winning this, but we must act now. I repeat, can you assist? Contact! Open fire! Fuck! Fly! Fly! Hold, Champ. I'll see what I can do. OK, takže vypadá to, že Pentagon teda se rozhodl, že schodí atomovku na Manhattan a ne, že když už nepomohlo zaplavení teda pomocí té přehrady, takže zkusí atomovku, no a my teda jsme limitovaní tím, aby jsme teda provedli v tom Central Parku to, co provést musíme. A ten Central Park, to řeknu už teď, tak to už je poslední taková větší lokace, která v této hře je. Že opravdu už nám moc nechybí ke konci, nebo do konce respektive. Tak, tam to se může, nevím jestli to můžeme zabít, tam to můžeme, dobrý. Nebo jestli se to zničí samo, netuším. Takhle, my se teď musíme probojovat. A Tara řekla, že právě potřebujeme leteckou podporu a uvidíme, jestli nám poručík s tím nějak dokáže pomoct, protože jinak než pomocí letadla se do toho Central Parku teď nedostaneme. Wow. No, to nevypadá pěkně tohle moc. Jako vypadá to pěkně graficky, ale nevypadá to moc dobře pro nás. OK, takže to bylo tak, že jsme si trošku projeli a musíme sami teď. Jo, já jsem to sám. Probejte se budovou a spojte se s oddílem. OK, tak jo. Tady to je těžký, a jo, věnu, že to je těžší takový tohleto se tady probojovat, protože je to taková podobná lokace, kde už jsme jednou byli. OK, slyším, všechno udělám, samozřejmě. Alcatraz udělal úplně všechno. Tak jdem. Tak. O, to nemusím být neviditelný, nej, to není ani potřeba. Juuu, Alma, že by se tady objevila, co? Wow. OK. Takže ve vyšším místě odsaďte nepřátelské cíle. Pokusíme se. Jo, ježiš, tady je hodně, to si pamatuju, tady jsem taky docela umíral. Tak. Tady je tamhle, jo. Ty jo, teď jak na to, ty. Zkus se otočit. Dobrý. On, že se nás nevšímají. Jo, tam dolů teď nepůjdeme. Tak, teď půjde tenhle ten, jasný. Počkej, nebo že bych nejdřív zadal tebe. Ojoj, no, a já už musím. Hej, já to stihnu pro úplně, tyjo. Já to stihnu úplně pro teď. Tak, takhle. Oni se otočili teď, no.
Ježiš, ty seš taky... Trouba. Sakra. Kde jste? Tamhle. Tamhle. Tak, zabili toho někoho, nezabije, samozřejmě, že ne. Takže já půjdu sem, se takhle vrátit. Jo. Samozřejmě to udělají jako vždycky, že se takhle tupě vrátí sem. Wow, já už musím. Tak, plníme si zatím. A dobijeme. Tak pojď. Pojď hezky, pojď. Kuk. Dobrý. Ještě tam jsou 20, tak vidím. A tamhle, jaj, no jo, ona přišla ta další vlna. Sakryš. Kolik jich je tady? Dva, takhle za sebou. Tady bychom si je oběhli. Ty jsi tady taky, no ty jsi taky trouba, věď? Dobrý. Pak je tady. Tady se, máme což na pozbírat? Nemáme. A by se třeba jim něco sebrat, by bylo super, nějaký jídlo jako coffee to go, nebo tak něco, to ne. Já tam pak mám mít za chviličku, takže já sem ještě teď nepůjdu. Já se tady doplním energii. Tak. Alo, já už musím, ne, klidně to. Dobrý. Ty, kolik vás tady ještě je, no tady je hodně, to je pravda, no. Vydrž, pojď sem, pojď, no vidíš, jak to jde. Ale máme dokonce 1000 nábojů, to je jaký pěkný, jo. Ojoj. A tady se nám hlavně pěkně spadlo, taky se mi stalo, že už mi chybě takhle jeden. Ne! To si děláš srandu, ne? To jsem přesně čekal, já jsem čekal, že tady umírám. Ale co když vyzkouším jenom takhle tady proběhnout? Umři. A co ty? Tak. Jo, oni tady fakt chodí jako šílený, no. To není dobrý, tohle to pro mě vůbec. Wow. Vem si to jenom zbraň, dělej. Tak, super. Joj. Dělej, zabij ho. Dobrý. Umři. Tak. Doplnit. No vidíte, jak to jde takhle úplně jednoduše všechno věc zabíjet. Tak, jdeme dál, kašlem na to. Jo, vlastně ne, my tam musíme stejně, tam pojďme až za chvilku teď, já to musím ještě označit. To úplně zapomněl. Takhle. Wow! Taky pěkný. Je tamhle ještě jeden. A další. Kolik vás tady je ještě. Ale myslíte vážně, ne? Kde seš? Tamhle. Ty nejseš ale poslední, že ne? Nebo? Že my tady musíme... No to ví, že ne. Tamhle je ještě. Jo, a teď musíme tohleto označit. Nice. Dobrý, to se povedlo. Wow, nech toho. Tak, dobrý, to se povedlo. Nesupte dolů a spojte se s oddílem. That was close, to je pravda. Tady pak je ten nene, on je někde tady, že jo, jo. Tady on lítkuje. Ale umře. Tak. Smolík, co?
Dobrý. Teď už můžeme teda... Jo, checkpoint, jo. Počkej. Jo. Tak. Jaký taktický ty? No jo, tamhle to. No, tady vidíte. Kolik jich tady je. Samozřejmě tamhle ještě někde další. Ještě tady, ale tak pojďte blíž. Ale já bych si radši nechal tu zbraň, tyjo, na tu poslední lokaci, teda jako docela. Wow, co mě tak odkoplo. Nech toho! Ne, teď ne! Teď ne! Vydržte! Jo, yeah. Uf, tak to bylo těsný. Buď ticho, já se tady jasnáko snažím přežít. Jestli ti to nevadí, chlape. Tak tady to stačí relativně jako jenom proběhnout, jo, ale vole, je tady fakt hodně očekat. A zkusím tady si doplnit. Tak, že tady fakt stačí jenom proběhnout, tady je ten velký, z toho na toho kašle, tak. Joj. Wow, hezky, nice, povedl se mi to, dobrý. A teď uvidíte takovou pěknou věc. To se stane se Central Parkem. Listen to me, Alcatraz. Your air transport is inbound. 6 commandeered cell helicopters. It is all we have, and we are all out of time. Be advised that failing any successful resolution of this situation, the Pentagon have authorized a STRATCOM tactical nuclear strike on the Manhattan structure, effective in 20 minutes. Whatever you plan to do, get up there and do it fast. Scorpion 1, on approach. This is Scorpion 3, coming up on the plateau. Christ, look at this thing. Incredible. Better you than me.
OK, takže to vypadá, že jsme se dostali do naší finálové lokace, do Central Parku. Tam jste mohli vidět tu, tamhle i tak nějak trošku vidět, ale ne. Tamhle je trošku vidět ta spír, kam se musíme dostat. Ale to si necháme teda až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit buď zde u Crysis 2, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.